Zdravím, tady Lexa a se mnou je tu opět Isaac. V minulém díle jsme překonali level, když ti život dává citrony. A dneska se koukneme na challenge se jménem Fazole. V tomhle tom challenge je, tenhle challenge je trošku jiný v tom, že máme zavázaný oči, takže nemůžeme střílet. Je to udělaný tak, že tady ve spaceovém předmětu máme fazolku, kterou když aktivujeme, tak takhle otrávíme nepřítele. OK, restart. Takže máme tady tu fazolku, která otráví nepřítele a ten postupně umře. Jo? No, takhle jsme ho otrávili, paráda. Když se netrefíme, tak se nic neděje, protože máme baterku, která nám ten předmět dobíjí, ale trvá to strašně dlouho. Potom tady máme bat bomby, to jsou tadyhle ty hovínkové bombičky. Já taky jsem to mohl udělat nějak, ale asi nemohl, ale já tu 5 korun chci. To už jsme v jednom challenge měli, tadyhle ty bombičky, ty nepřítele confusenou. No, srdíčko chci. No a máme ještě jeden předmět, a to Pyro, a ten nám dává 99 z těch bombiček. Larry. Larry je v pohodě, toho bychom měli dát. Jako nic. Ale musíme si počkat, než se nám nabije, no, ta fazolka. Je to takový zdlouhavý, no. Tak dobrý, Larryka máme, dostali jsme HP up. Pohodička, teď přemýšlím, jestli někde bylo něco. Myslím si, že ne. Mohl bych zkusit někde tajnou. Asi zkusíme tajnou. Ještě zkusíme tajnou tady ne. Tady jsme ji zkusili. Tady nic. Takže podle mých výpočtů by měla být tajná tady. A není, takže bude tady. A je tady, OK. A máme tady peníze. Peníze jsou super, škoda, že nemáme klíč. To je fakt škoda. No nic, jdeme do dalšího levelu. Tak, jsme tu. Koho pak tady máme? Bobáky. Tak, teď si zase počkáme, než se nám nabije fazolka. No. Tenhle ten challenge je takovej o ničom, no. Musím hodně čekat a hlavně se trefovat. Moc mě nebaví tenhle challenge. Ale my ho dáme. Ale hned tady máme to boss roomu, tak to je úplně superový. Tak, prd. A je to. Samozřejmě mohl bych používat bombičky, ale ty si radši budu šetřit tady takhle na bosáky. Takže když potom dojdou ty bombičky, je to docela průser, no. A oni hodně pomáhají, no. Takže to spíš budu používat tady na bose. Ježiši marej, jsem si tam vlít trapně. Super, máme damage a range, takže tenhle ten předmět je úplně o ničom, protože nestřílíme, ten nám nějak nepomůže, ale vemu si tohodle. Vemu si Dark Booma, ten za 1,5 červených srdíček buď vyplivne v tom horším případě pavouka, anebo, to je orange up, super, tak to nepotřebuji, anebo v tom lepším případě vyprdne modrý srdíčko, který se nám bude tady určitě. Vole. A v tom nejhorším případě vyprdne červenýho pavouka. Ale to se moc nestává. Spíš vyprdává ty srdíčka, no, což je super. Abych to nezdržoval, půjdeme do dalšího levelu. Sice nemáme klíče, ale to neva. Stejně, co by bylo ve obchodě, no, tak jako srdíčko, něco takového. Půjdeme do zubatice, protože máme toho Dark Booma. No super. Díky tomu Dark Boomovi se zase tak nebojím tohohle challenge. Co máme tady? Two of Spades. Jo, to jsou snad dvakrát klíče, pokud se nemýlím. A nebo ne dvakrát klíče, ale že to zdvojnásobuje počet klíčů.
anebo to zdvojnásobuje počet bombiček. To je to Two of Space a potom Two of Clubs. A teď nevím, co je co. A to je jedno. Asi pošetřím. Potom ve správný čas ji použijeme. Tuhle místnost skipnu, protože by to bylo... A taky neskipnu. Chtěl jsem říct, že by to bylo nadlouho, ale protože jsem měl černý srdíčko, tak to vyřešilo za mě. Vemu si Liberty Cap, jak jsem říkal už v minulých dílech, tohle náhodně dává vlastně bonusy ze všech možných itemů, co jsou houbičky, jo. Je tady od Mushroom, Minimash, potom Giant Mush, nevím, jedno. Je tady víc těch předmětů, co jsou houbičky, takže vlastně náhodně to dává ty ability z těch předmětů. Tak, máme tady hezký modrý srdíčko, parádička. No, tady máme hnusnou místnost, to není zas taková parádička. Já to tady odpálím, oni umřou, neumřou, jo. No, jak jsem říkal, je to podle životů, že jo. Ten má víc životů než ten pavouk, takže přežil, no, ty dvě bomby. No a samozřejmě jsem se trefil zase jenom do dvou, že tady budu čekat na to, než se mi nabije ta fazole. Dobrý, teď umřou. Pic. Koukneme se do obchodu a máme tady tuhlenstu baterku. To je nám k ničemu. A nebo? Díky téhle baterce se nám může nabít předmět dvakrát. To ne, že bude takhle jednou, na jedno použití, ale bude na dvoje. Já si to vemu, uvidíme, jestli nám to pomůže nebo ne. Tak, tady to budu muset stejně odpálit bombama, abych se dostal dál. Máme tady dvě pilule. Tears up, nepotřebuju, děkuju. Your wizard, to je taky k ničemu. Ne k ničemu, no, i normálně, ale hele, dobilo se nám to dvakrát tamhle, vidíte? Tak to je super, tady Gordia se trošku oprdáme. Jak jsem říkal, budeme u bossu dávat ty bombičky. No. Protože se nám to bude hodit. Kort u bossu, aby to bylo rychlejší. Asi nebudeme mít ďábelskou, ale to zase tak nevadí, protože jediný předmět, který by nám pomohl, jsou nějaký přícuci. Nejlepší by byl asi ten, jak se jmenuje, měli jsme ho minule, Little Brimstorm. No a jak se mám zbavit vás? Musím použít tři bomby na vás, jo. To je teda pěkný Kentus. Máme tady máminu kabelku, kde jsou pilulky, bombs arky a jsem v hajzlu. Tak to je hodně blbý. To jsem nedomyslel. Ne. Oj. No, tak to jsem trošku v rejži, protože nebudu mít ty svoje bombičky. Ale mám 72 klíčů, neber to. Ty vole, no tak to jsem trošku v háji. No, super, no. To není dobrý. Jako ne, že bych to chtěl vzdát, jo. Ale teď jakoby nechtít se zabiju. Ježišmarja, to jsem ale nemehlo. Jejejej, já umřel. To je škoda. No tak to by bylo všechno pro tenhle díl. Udělal jsem blbost, příště nebudu brát ty pilulky.
Ale tenhle ten challenge, já jsem vám ho ukázal, jak vypadá. Umíte si udělat představu, o čem je. Já ho nebudu znovu nahrávat, protože je fakt zdlouhavej a přijde mi strašně nudnej. Zase si ho udělám sám někde mimo za nějakou dobu. Nemyslím si, že tenhle ten challenge je dobrý na Let's Play. Takže asi tak, viděli jste, o čem je. Příště, v příštím dílu se vrhneme na nový challenge. Jsem rád, že jste se dokoukali až sem, pokavač jste se dokoukali až sem. Mějte se hezky a pa pa.